after the vaccination. Po injekci se můžu vrátit zpátky do normálního života a vídat rodinu a přátelé? Zatím budeme mít určitou ochranu proti COVID-19 po jedné dávce. Může trvat 14 dní od druhé dávky vakcíny, aby jsme dostali nejlepší ochranu. Protože stále existuje šance, že bychom mohli šířit COVID-19 na ostatní. I když vám nebude špatně, je důležité pokračovat v umývání vašich rukou, udržovat odstup a nosit masky. Když je více lidé očkováno a čísla COVID-19 případů se komunitně snižuje, tyto omezení se můžou uvolnit a my uvidíme zemi otevřenou více. A vidět rodinu a přátelé znova. Jsme velmi blízko tomuto bodu, ale pokud se tam nedostaneme, je důležité pokračovat a chránit naše rodiny a komunitu od COVID-19. Z romské komunity pracovník Joanne DTB. Byl jsem rád, že jsem dostal vakcínu, protože se díky tomu cítím chráněn před COVID-19. Těším se, až budu moci znovu přivítat lidi v kanceláři a vést skupiny pro romskou komunitu, jako je šití a kurzy angličtiny. Jakmile bude očkováno více lidí. Pracoval jsem na podpoře lidí během celé pandemie, ale myslím si, že vakcína usnadní efektivní výkon mé práce. Víme, že tento rok byl těžký pro každého a COVID-19 ovlivnil mnoha lidských životů. Doufáme, že s vakcínou jsme o krok blíž k době, kdy budeme znova svobodně cestovat a vidět naše rodiny, přátelé a milované znova. Tak pamatujte, COVID-19, vakcína je zadarmo. Vakcína je naší volbou, ale doporučujeme vám, abyste si vakcínu dali, až vám bude nabídnuta. Tyto vakcíny pomohou. Vakcína bude fungovat pouze u každého, kdo vakcínu dostane. Takže až přijde řada na vás, přijmete vakcínu, abyste chránili svou rodinu a naši komunitu.